Představujeme vám první hmatatelný výsledek dosavadní 30-měsíční spolupráce Škody Ostrov nad Ohří a Karosy Vysoké Mýto, tedy výrobců našich trolejbusů a autobusů. Jedná se o vůbec první unifikovanou řadu těchto vozidel. Na první pohled nesou veškeré znaky moderních městských dopravních prostředků, například výrazné vnější informační tabule, dále nízkou položenou podlahu a široké dveře, které usnadní nastupování a vystupování. Sami výrobci oceňují do budoucna především toto. Tak samozřejmě v nových podmínkách přestavby hospodářského mechanismu samofinancování očekáváme od realizace tohoto záměru především zajištění dlouhodobé odbytové schopnosti našich výrobků. Samozřejmě, že realizace je spojena i s podstatnou modernizací technologie. Jako příklad mohu uvést, že karoserie trolejbusu bude mít nižší pratnost zhruba o 700 normohodin a produktivita práce v našich podmínkách vzroste o 100% proti současnosti. Je dobře, že se oba výrobci dokázali na unifikaci domluvit. Přesto však zůstává otevřena otázka, proč musí od začátku výzkumu do zahájení výroby v roce 1992 uplynout dlouhých 6 let, i když v té době půjde stále ještě o výrobky slušné evropské úrovně.